čele, aby možná do nepotřebného oboru. Takže já vás tady všechny vítám, jo. Dobrý večer, začínáme 18.05. Všichni zastupitelé jsou přítomní, není tady Olena Hanzlíková, protože nahoře právě probíhají, proto jsme i tady zase dole, nemůžeme nahoru, je tam večer věnovaný důchodcům a Olena je s nima, takže jí asi omluvíme, ona říkala, že když tak případně bude odbíhat, ale stejně jsme spolu ovšem mluvili, takže je informovaná, takže tímto jí prosím omluvte. Moc prosím ní o navržení členů návrhové komise, asi jako, nevím, Červínová, Cyrila. Ano, samozřejmě, třeba, jo, můžou, kdo je pro? Zapisovatel máme jedinou volbu možnou, takže kdo je proti? Kdo je pro? Ověřovatel je vždycky nejšikovnější, tady pan Dořák přesně tady dostavuje za svou chodí. Tak já tady dle, když to můžu dát ty podklady a jo, ale teď jsem přišla, program nemám. Chtěla jsem poprosit, program máte všichni u sebe a jenom jsem chtěla požádat oproti původnímu programu, který vy máte, je potřeba projednat ještě záležitost ohledně pronájmu pozemku pro mateřskou školu, takže to bychom potřebovali ještě zařadit do programu. Zároveň od té doby, co jsme vyvěsili program, také přišla od jak on se jmenuje, to jsou ty Uhlíř, tak z firmy Uhlíř, smlouva o zřízení věcného břemene na základě té budoucí smlouvy o zřízení věcného břemene, jak tady ukládali do obecních pozemků, jak dělali opravu elektriky, takže myslím, že není důvod to neprojednat, protože je to strašně jednoduchý. A zároveň ještě přišel ten plán společných zařízení ke změně v Brázdimi, v katastrálním území tady, o tom jsme se taky potom ještě povídali, není taky důvod to nějak zdržovat, můžeme to, spíš se teda ptám, jestli to chcete někdo hlasovat po jednom, jestli máte kdokoliv z vás nějaké připomínky k tomu zařazení těchto tří nových bodů do programu. Já bych se jenom chtěl zeptat na ty elektrikáře, dávají lidi vám sem zaměření toho kabelu? Jasně, my tohle všechno, to ne, to zaměření bylo už, to, no to bylo přípravu. Já jsem získala všechno. Já ho mám vidět, jsme tam měli prknout tu kanalizaci, tak jsem řekla, že chci vidět, kde jsou sítě, takže všechno, co udělali, je to, tady jsou všechno, to je podklady. Všechno to máme, jasně, a vy to šlo, jasně, jo, jo, to je to, co jsem vlastně pak hodnotila, to bylo elektricky. Dobře. Takže můžeme ty tři body do programu, můžeme to hlasovat en bloc. Není kdo proti, tak prosím. Děkuji. Tak, teď já se omlouvám, že jsem tady všechno přeházela, takže budu zase štrachat, ale poprosím nejdřív, teda tady máme první bod, je zpráva o jednání s firmou Woodface a panem Tuláčkem, kterou jsme tady s paní místostarostkou absolvovali, jak se stěžovala. Poprosím paní místostarostku. Je problém, tak jsme svolali jednání teda s firmou Woodface, přišel i pan paní Janu, pan Tuláček chvíli nechtěl, tak přišel, tak jsem tady seděl proti sobě a postatil, že bylo vtipný, že vlastně nemá žádný problém, akorát. Nejdůležitější je, že rovná nahoře ta strojovna bývá často otevřená, takže to prostě enormně hlučí. Oni to zapomínají zavírat, nechtějí to zavírat. Takže se tady dohodli, že v momentě, kdy opět bude otevřená strojovna, bude hlučet, že pan Tuláček sám osobně rovnou zavolá paní Janu nebo paní Janu, aby prostě zjednali napravu. To prostě lidská nutnost. Takže to byla jedna věc, tak se dohodli, že ta bude vyřešená. A další věc měl problém, že parkujou prostě proti jeho výjezdu z garáže, kde on se nemůže potočit s autem, že tam prostě parkujou, tak změnili svůj koncept vůbec parkování aut, takže jakoby obsluhujou už jenom z jednoho místa, bohužel z Dolní Násy, a nedá si nic dělat, takže zahradní zůstává relativně volná, na tom se taky dohodli. Takže jenom bych jako poslední jenom, že vás informujeme o jednání, který proběhlo, aby to prošlo zápisem, že je to v podstatě na nich, jak se spolu budou dohadovat, že je to nejjednodušší cesta, je správnější, než aby to dělala prostředníka. Oni uznali to, že se to nezavírá, pan Tuláček vydá důvod, takže to nezavírá. Dobře.
složku, takže tak jenom tolik pro informace, to není hlasování. Ne, to jenom mám na vědomí, ale spíš jenom, jestli k tomu bylo ještě někdo něco má. Usnesení, pokud, pardon, jestli k tomu někdo něco má. Já myslím, že k tomu není usnesení, to jenom na vědomí, rozumíš? To jenom bereme na vědomí, tam není žádný usnesení. Že zastupitelstvo bere na vědomí závěr ze zprávy, z jednání. Tam není co hlasovat. My počkáme chvilku, jo, protože ten druhý bod je taky tvůj, tak prosím, aby jsme udělali chvilinku pauzu. Nevím, no, ale bylo to otrava, vidíš, jako přijde zrovna takhle kočka strašně a pochovuji už.